Tak já si tohle trošku popravím tady, ne? Takže pracujeme. Bohužel podvodníci si všimli mojí kamery a všichni se jak na povel rozešli. Teraz to dobré vidno. Já jsem to ale nezdával a s jedním z nich jsem se dal do řeči. Mike, from my country. Where I'm from? Where are you from? Italy. Italy. Right. Where from? I'm from. Doesn't matter. I got a lot of money. I wanted to play. It's turned out chill, man. I wanted to play, man. Because like I could know where the ball is. Like I knew where the ball is. You're from Canada, no? No, man. I'm from New Jersey. Have you been to New Jersey? Yeah, I do. Yeah. So where from Italy are you? Yeah, I know. Věřte tomu nebo ne, ale tahle divná konverzace vedla k tomu, že si podvodník řekl, že jsem v pohodě a oni nějaký peníze mě oberou, což následně rumunský řekl svému parťákovi. Takže jdeme hrát. Těsně předtím, než jsem si chtěl vsadit, mě předběhne můj nový kamarád a ukáže mi, jak jednoduše se dá vyhrát. A sází $200. Nice. That's really good. Následuje ještě jedna podvodnice, která jakože na obě prohrává, no a teď už je řada na mě. This one, take this money. Show me the money, Mohammed. Oh, okay. Show me the money. Well, I'm not gonna bet you. I don't have euros. I only have cents. No a asi vám došlo, že když tihle kluci hrají špinavou hru, tak já můžu taky. Takže místo eur budu sázet prošlý běloruský rubl, který jsem dostal od jejich pražských kolegů. How much you have? Well, I have a lot. Show me something. Okay, I'll give you 3,000. Yes, 3,000. Three more